Tak jo, nazdar všichni, vítejte zase u další epizody našeho singleplayerového let's play a v dnešním díle máme v plánu, uvidíme co, všechno možný. A každopádně bych to viděl na jednu baterku s factorization, kterou připojíme, jak jsem už říkal, jako buffer, tady dozadu. A pak trošičku ICčka, potřebujeme totiž zvýšit výkon, jakým získáváme my konečně energii. Tak, díky bohu, tady se začínáme nabíjet, ale já bohužel už nevidím nahoru ani k tomu pitomému zmetkoj. Což budu muset asi odkopat, no to je fakt úžasný, protože jsem to asi mohl dělat i nějak jinak, abych tady pak nemusel. To je ale nevděčný šutrák. Yes, aspoň nepropadl dolů. To se vyplatí. Tak. Konečně už vidím na tohle. Dobrý. Dobrý. Všechno funguje. Tohle podle mě bliká, protože se to občas jenom vybíjí a protože to furt neběží. Když logicky by se tady měl dělat ve vnitřku buffer nějaký, ale to je detail. Energy bridge. Jo, to je on. Ale vidím, že svítí červeně, už se mi to docela nelíbí. Jestli on ten zmetek nepotřebuje vnit káblík, to by nebylo pěkný. To bych musel trošičku posunout a pak bych nakonec v závěru neviděl na ten bridge a to není pěkný, co mě fakt nechce. Takže možná zkusíme, co ještě, requestne si jeden fiber cable. My ho fakt asi očividně nemáme. Máme! A zkusím schválně, to neze zelená, až to připojím. A hned to je zelený, svíňa jedna nevděčná. Jo, on je to zelený, protože to je vlastně z jiné strany. Jo, on je to zelený tam z druhé strany, na to vůbec nevidím, ale to je jedno. To nemusíme hrotit a jdeme se pustit do výroby baterky. A když už jsme u toho, no, dívejte se, ono tam zůstalo. Už stejně jenom jedno zrcadlo, takže proč ho tady už rovnou nedát? Dobrý, tam to funguje, všichni spokojení. Ta vrtuál letí, nám to brzo odletí. Hele, tady je baterka. A to je ta venkovní. A na to budeme potřebovat sulfurik a cit, mám takový pocit zrovna. Jo, a já budu potřebovat vyrobit battery block. Potřebuje nečekaně sulfurik a cit. A jednu water bottle. Nafuk. Hele, máme botle. Sulfuric acid teda nemáme žádnej, ale... Dafuk. Slyším zombíka nebezpečně blízko. Zapínám defenzivní opatření. Zombík umřel, ať byl kdekoliv. Problém vyřešen. Problém zažehnán. Všichni spokojení. Jdeme vyrábět sulfuric acid. A budeme vyrábět ten druhý, protože se vyrábí ze sulfuru a sulfuru my máme až nežidovsky moc. Takže nevíme, co s ním. Tak, baterky asi vyrobíme dvě rovnou, že už to tady máme tolik. Baterka, iron, silver, pohoda, klídek. Nehrotíme to. Dobrý, že se nestakujou, ale dobrý je, že se vyrábějí už ze 100% chargí, takže už jsou nabitý od začátku. To je paráda, to je jak made in China. Hustý. Tohle by logicky mělo být napojený už. Jo, takže je. Paráda, super cool. A mělo se to vybíjet? Podle mě se to vybíjí. Jo, vybíjí. Hustý. Pračíná noc. Dobrý. Sice mi to tvrdí, že to nemá žádný link, ale to je jedno, no. Funguje to očividně, funguje. Sice je to takový, tváří se to trošku deprimovaně, ale to nevadí. Tady vidíte, že tohle mám ještě odtočení minulého dílu, tady ty kraviny, tady naspamovaný. Dobrý, to by byla jedna z věcí, co jsme měli naplánovanou na to, že uděláme. Tak. Wow,
10-17 srtus quartz. Jo, což mě připomnělo, že jsem dlouho nebyl v těžbě, aby se zapnuly kvory. Zkusíme to udělat na kameru, doufám, že to půjde. No, mělo by to jít. Jo, dobrý, ať je tahle doba. Ta rychlost těch kvory je úplně úžasná. To prostě kosí úplně, až to pěkný není. Tady to lítá jak steklý, takže tady možná to uděláme ještě trošku jinak, aby jsme v zájmu ušetření prostoru. To vidím na to, že bychom mohli dát, protože jo vlastně, dívejte se na to. Já potřebuji i kobl poslední dobou, takže kobl přestaneme voidovat a víme, že v naší Dance Ors je kobl docela raritní věc. Takže kobl voidovat nebudeme. Vy víte, že koblu mám docela na spotřebu a na kobl už máme i výrobnu. Tak ale ty kvory, to je fakt mazec, jak to valí. Tak jo. Jsou spokojený, kvory kvorujou, takže všichni spokojení. Tady se nám objevují už hlavně kobl. Kobl teda. Dobrý. Tady budu muset natáhnout. Kriste, pane, to je svinčík tady. Je. Kurima semka dostat ICčkový kabely, toť otázka. To je otázka za milion. Můžete tady koupat ale, takže tady mám takovou mobilní vanu. Ty kabely by mohly jít tady odsud ze spodu. Protože by přišly tady z boku. No, fiber cable to bude spotřeba, je až to pěkný nebude. Ono by to šlo, když bych to dal tady a kavry nějaký. A dál ze zadu. To budou ty extraktovací zmetci. Tady to nebude moc extra pěkný, když tady uvidíme tady tohle, ale to podle mě nevadí, my to v tom našem ošklivém baráku už tak přežijeme. To bude složitý šíleně, Ježíši Maria. To bude ošklivý, to bude ošklivý. Jdeme pro fiber cable, mám ještě lepší nápad. Ale 100% to bude fungovat. Fibry. Fibry kabely. Tohle je dobrý. Lepší je recept samozřejmě s elektrumama. Já nevím, jak jsou na tom s elektrumama, jako co se množství týče. Takže se podíváme. Máme 47, což zase tak hrozný není, to mě nebude reptat, když to použijem. Ale zase na druhou stranu víte co, silveru máme víc. Jak to tam není dia? Ono to tam chtělo ten industrialistický zrovna v tu chvíli, že? No jo, no. Co už. 30 fibrů by mě mělo stačit aspoň tak na dvě epizody, doufám. A teďka jdeme trošičku to tady předělat. Tyhle naše vynálezy. Já si to teď hodím na dvojku, abych s tím tady nenatropil moc velký bordel. Což stejně natropím do prčíc. Pitomí kabely se posunuly. To byla rána pod pás. Každopádně už vidíte, jak to všechno chápu. Protože zrovna mě moc netankuje, když mě tady bude rednet tady takhle divně se poflakovat. Teda ne rednet, ale Applied Energy Sticks mě vůbec nevadí. To už tady takhle máme zasviněný úplně šíleným způsobem. Jedna, dva. A vidíte, že to taky funguje. Taky žijeme. A další co, tak tohle půjde dolů. Ven. Tady, tady, nahoru. Hurá! Vypadá to hrozně, já bych řekl, že celý ten můj sklep už vypadá hrozně. Hlavně tady toto, to je děs a hrůza. Pak musíme vyrobit nový články ukládací, protože paměť nám už dochází, takže ještě aspoň jeden 4-kilový uděláme. A nevím, proč to tady vůbec netuším. Ale hlavní je to, že už tady konečně můžeme vytáhnout tohle. A nemusíme rozbíjet ani tenhle blok, ani tenhle blok. Paráda. A teď, co je druhá věc, co mě začala deptat momentálně, když jsem si uvědomil, že když jsem to udělal tady takhle, tak už to nepůjde tak jednoduše napojit ze zadu. Hej. A zlato kabeláž, zlato kabeláž. Ale ne, půjde to.
Půjde to. Ještě je to dobrý, že jsem to chytil. Tady mě to nebude tak zase moc deptat, když to bude. Dobrý. Přičemž pak můžu ty kejbly protáhnout tudy má, což je dobrý. Takže se podíváme, kolik jich máme. Moc ne. Takže necháme vycraftit nový. Aspoň takový 20, kdo ví, kolik z toho pak nakonec vypadne. A vypadá to, že nám tam něco stagnuje. Ne, je to dobrý, už to funguje. Jo, vidíte, že tady to dát nemůžu kvůli tady tomuhle pitomimu. Skleněnýmu zmetkoj. Perfektní. Tady už půjdou dvě věcičky, které uděláme potom. Ale teď jdeme spojit ten systém dole. S tím systémem vedle. A to by mělo jít... Paráda normálně. Dívejte se, jak nám to všechno vychází. Sice ten bordel v tom máme úplně solidní, ale vypadá to dobře. A funguje to hlavně. Dobrý, to by bylo... To asi nejjednodušší, tam budou jaký? Macerátor, ten valí taky docela rychle, takže bych to viděl na Precision exporty a Precision import. Ne, jenom exporty dva. Dvakrát Precision export. Takže budeme potřebovat basicy dvě. Dobrý, došly mi interfejsy. A já budu potřebovat procesor si objednat. Dva kousky přesně. A pohněte. Jeden už bude hotový hnedka. A druhý, jak by smet. Jedna a dva. Dobrý. Sice to je blbost to tam dává teďka, ale ať už to máme připravený a nemusím tam pak jak chci plíst. Tak to uděláme takhle. A všechny je natočíme raz, dva, správným směrem, jak budou. Krafťák, ten tady asi necháme, to mě zrovna nějak moc netankuje, když ho tady nechám. Stejně jsem se vždycky předtím deptal nad tím, jak mě to tady bude šíleně vadit, když tady uvidím, kdo ví, co je zatím. A nakonec jsem to tady nechal, že stejně to je úplně jedno, protože se nic nezměním. Jo, vlastně, a tady půjdou importky, že? Jo, tady půjdou importky. A dokonce ty Precision. Minimálně Precision importy. ME. Dva exporty. Crafting CPU, to využijeme potom. Jeden. Druhý. Basic import bus, ty by měly vyjít obě dvě, protože vím, že sticky pistony jsme tam nějaký měli. A teďka zase další procesor základní aspoň. Dva kousky a než se udělají, tak já zase dotankuju. A jeden. A druhý očividně někde stagnuje furt. Což vůbec není pěkný znamení. Je to vás nechlapáku, co ti chybí? Ježišmarja, on došel cutting knife. Si děláte srandu. A to je jedna z věcí, na kterou jsme ještě nedali recept. Což asi půjdeme udělat hnedka. Když mu dojde cuttingový nožíček. Když mu jde tady ta cool věc, tak ať ji umí udělat. A uděláme tam tu levnou, tu, co bude teďka. Já, ne! To jsem přesně nechtěl. Já chci ten jiný kvort. Nedrovej. Nemusel jsem si brát dva, ale to je zlozvyk. Encode, quartz cutting knife. Takže konečně jsme převálcovali ten recept, co tady čeká. A teď ho hodíme na to prázdné místo, které mě tak deptalo v dva díly zpátky. Dobrý, cuttingovej nožiček, už je tady řezačný potvorák. Takže ty bys už nemusel logicky na nic stěžovat.
Tak. A znova jedeme repete. Jo, vidíte, že žádný knife už nemáme. Já asi vyrobím rovnou dva. Protože jinak se mi tady ten můj systém zblázní. Zrušit, zrušit, ze vším všudy. A vyrobit. Už naposledy procesor. Ah, už to maká konečně. Hurá, dělej. No, hurá. Precision import, všichni spokojení. A když jsme u toho, tak kábel. A asi si zo pár modrých vyrobíme. Já mám tu uchylku na ty modrý, oni ti už vypadají fakt pěkně. A ten dáme semhle. A teďka už jenom tak a tak. A oba dva z nich budou natočený hlavama dolů. 4, 5. Jo. A je to přímo připravený už na to semka jenom ty přístroje položit. Takže jdeme na to, jdeme vyrábět jak indukční pecičku, tak i rotační macerátor. Když jste mi furt říkali, ať už je konečně upgradeuju, stejně jsem se k tomu nedostal, jsem línej, až to pěkný není a tam furt máme ten starý macerátor. Takže teďka se jdeme pustit do novýho. Vyhodit, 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 vyhodit napřed, silk touchovou si a zvrátit zpátky, dobrý, dobrý. A jdeme na to. A když budu u toho, tak bych si to mohl otevřít rovnou v Advanced Machines, bych to tak viděl. Jo, IC2 Advanced Machines, to je jednoduchý projekt. Tady. Wow, Refined Iron Dust, co to je za kravinu zase, a co se z toho vyrábí schválně, jo? Refined Iron, uchvatný, to je úplně logický, jako. No to je jedno, Rotary Macerator, macerátor, obyčejný, zkusíme to vyrobit, ani elektrický ovo do prčic nemáme. Ale díky bohu, že jsem to naučil, aby to měl craftit. Takže 10 kousků těchhle zmetků, jeden. A mám takový pocit, že nám došly kabely? Nebo ne? Ne, je to dobrý, máme všechno. O to je jednodušší. Že elektrické obvody by byly. Teď jak jsme na tom s Refined Ironem. Vidím to tak ze 3 staky, aby se udělali. Protože vím, že Refined Iron to teďka vyrábí navíc pro tady ten recept, který potřebujeme. A už se těším, až budeme mít tu pect, že to asi budeme moct dělat i manuálně. To je jedno, mezi tím se nám teďka zastaví kraftění elektrických obvodů, což momentálně není tak děsný. No ne, oni už jsou hotoví, tak to je paráda. Tady masterater a jdeme dělat machine bloky. Raz, dva, tři, aspoň čtyři. A jdeme jeden upgradeovat. Teda aspoň dva upgradeovat. A už by tohle to už mělo být. Jo, my bychom museli mít asi nejdřív, že? Ten macerátor. To by bylo logický. Tada! Macerátor. Teď. Centrifuge extractor. Ten už máme. Ale teď mě došlo, že vlastně indukční pec není z Advanced Machine zmetku. Wow! Už jsem se řekl, že jsem to zhodil. Ale ze základu z ICčka. Electric furnace, díky bohu, že jo, není. Protože zaznám chybí elektrická iron pecka, tady tahle. Elektrická pec, indukční pec. Dobrý a macerátor rotační. A je to tady. Ať už je to jako zvykem, tak indukční pec je vždycky první na seznamu všeho možného. Exportky už teď nastavíme na stacks of items, ať už tam nemusíme líznat zezadu. A ať to nemusíme hrtit se shiftem, tak to uděláme takhle. A dokonce i díky bohu máme přístupný crafting table. Oh. Takže paráda. Teď, co potřebuju,
je jednoduchá věc, která jim všem vládne, a to je obyčejný lever, který tady díky bohu je. A ten by měl být schopný nahodit oba dva. Jo, paráda. Boží. Teď to by vypadá, jako kdyby se nám kouřilo tady z tohohle, což není pěkný. A já si jdu pozbírat všechny možný orečka, co tady máme. A jakože jich máme hodně. Tohle kopr ore, tohle kopr ore, tohle kopr ore. Ferus ore. Tohle gold ore, tohle iron ore. Kriste pane, to je úplně šílený tohle. Lead. Monazit. To je šílený. Silver jeden, silver druhý. Další tin. Tin. Teda těch tinů je tolik, že to není normální. Tin 2-5-1 máme. 2-5-3. A 2-4-2. Mám pocit, že stejně ani tak je tam všechny nedostaneme, což vůbec není pěkný. Jo, jakože je tam vůbec nedostaneme, protože Precision Import je podle mě moc malá. A já mám pocit, že logicky by fuzzy importka měla být větší. Takže to jdeme zkusit s tím, že si uděláme jeden advanced procesor. Podle mýho by to teda mělo být větší. Já si teda myslím, že by to mělo být větší. A podle mě to bude větší. Protože jsou dvě rozdílné velikosti. A tady tohle je zrovna moc ta malá. A to se dělá z basicu, že? Jak na potvoru. To je špatný. A já dělám, co dělám, import. Kriste pane, já jsem idiot, já jsem to dal přesně naopak. Ne! To si děláte srandu ze mě. Já jsem to otočil, to si děláte fakt ze mě srandu. To není pěkný, já jsem otočil, byl... Typy to mi kraviny. Tam tě fakt nepotřebuju, tady zůstaň. Já mám vždycky takovej... Sorry, já to musím zapnout. Ach jo, exportka je vlastně dovnitř, importka je vlastně ven. Teď, když nad tím tak přemýšlím, tak kde je ta jedna, ta druhá. Já jsem ji vlastně vyhodil zpátky přes shift a ono to zůstalo vevnitř, jo. Import, jak na potvoru tady zezadu. Což rovnou uděláme z druhé místnosti, aby jsme se s tím nemuseli prát tak moc. Import, dobrý. Jo, už to pamatuju, tohle importuje do systému. A tam to exportuje ze systému. Proto je to přesně naopak, já si vždycky nemůžu zapamatovat. Tak. Jedna je tam na svém místě a teď tam propašovat tady tuhle kostku. Já, hurá. Všichni spokojení a teď tady položit tyhle zmetky, který mají furt ten ošklivý design. A je to z basic jak na potvoru. A basica se dá vyrobit jenom takhle do prčic. Tak a já si teda jsem jistý, že mají větší inventář, protože ty, co máme tady, ne, jsou precision, a to je taky precision, no tak to je špatný. Takže si skočíme ještě podívat jinam. Dolů. Jestli tady jsou fakt taky precision, no tak to je špatný. Je to špatný, to je špatný.
Přeším, odkud bychom tam pak museli je dovádět, aby nám to tady nedělalo bordel. Protože to nemám ani nárok, to tam všechno narvá do prčic, je 8 a tady tohle je 150. No, ale co každopádně urychlíme, tak je zlato. Stacks of items. Ale ne sem zrovna, to jsem nevychytal. To je všechno semka. Do maceratoru, co mám. Jeden kopr, druhý kopr, aspoň ať máme nějaký pojištění kopru. Iron ať tam jde, gold ať tam jde. A ledu se taky vždycky hodí. Silver pro jistotu oba dva. A jeden záložní tin. Víc toho není potřeba, bych řekl. A pak si přitáhnu veškerý dusty možný, který nám tady přibydou. Kriste, pane, těch je. Tenhle copper dust, tady už se většinou ty dusty vlastně spojí dohromady. V jedný smysluplný konečně dusty, takže by to logicky už mělo fungovat. A nemuselo se to kopat dohromady. Toť copper. Zjistíme, jestli se platina vypeče. Zjistíme, jestli se nikl vypeče. A radši se ještě podíváme, jestli se aluminium vypeče. Nevypeče se aluminium. Vypeče se nikl. A vypeče se platina. Což je paráda. Takže ještě musím do ní vznikla platinu, teda novou. Jo, aluminium tam dávat nemusím, protože to nefunguje. Takže potřebuji jenom nikl a platinu. Ne dosud, ale dust. Tak, říkali jsme nikl a platina. Zbytek tam dokopeme, až budou hotoví. Dobrý je to. Máme aspoň zbytky hotový. Fú! Dobrý, to by nám mělo zabezpečit už konečně zásobování. Šup, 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 šup. Hustý, už tak dejte mě pauzu, já se podívám, kolik toho máme a hned budu zpátky. Máme 27 minut už, což už se blíží docela do stavu, kdy bude konec, no. Téhle epizody, takže už to asi brzo ukončíme. Já se teda skočím vyspat a už bychom se mohli pustit do aspoň nějakého designového návrhu, jak to uděláme, toho zmetka, tu naší ledničku vylepšenou. Kterou asi uděláme v příštím díle, to je asi, mám také pocit, že středa zrovna. Jo, středa by to měla být. Alespoň pro vás je to středa. To je ale mizerný jetpack. Tak, hop, hop. Ještě. Proto zvedneme jak nahoru. Tak asi ještě no. To je divný. To je divný bug. Tak ještě o jedno dozadu. Alespoň ten vnitřek má už. What? Co to za kraj? To je ten crafting table, co máme u té wither trapky, ne? Bez tak. No to je jedno, to mi moc nebere. Tak to nemusíme hrotit. Šupneme tady zatím torčky, kdyby náhodou. Tuhle torčku posunu a dám ji na ten crafting table. Jo, a celý ještě o jedno dolů. A tohle co teda budeme dělat v příští epizodě, kdy už doufejme zásoby surovin budou obnovený. A tohle to teda celý budu muset asi vyprázdnit. Do díky bohu, že máme tolik čestek, a zejména ty diamantový. Protože ty si vezmu dvě rovnou. Proč dvě zrovna? Tak jo, jednoduše proto tohle to teda už... Jo, to furt běží, díky bohu. Dvě budou proto. Protože proč? Protože prostě, až se tady možná načtou někdy ty textury na přes rok. Tak v jedné budu mít já vyházený komplet inventář
A do druhé já kompletně vyhážu všechno tady odsud. A pak to bude teda jenom chvilička, kdy bude náš systém vystavený, odstavený teda spíš a nefunkční. Což doufejme nebude trvat dlouho. Protože všichni bychom se bez autokraftění cvoknuli za chviličku. Cool. Dobrý. Jo. Všechno tady funguje, což je parádní, což je parádní. Jo, hustý. Ode mě to je asi všechno pro tuhle epizodu. A já se asi hnedka potom nepustím na natáčení další, jo? Tak jo, ode mě to je všechno pro tuhle epizodu. Víte, na co se těšit v příští. Doděláme tady tohle z toho. Asi dokraftíme trošičku víc disku. Protože čím víc červených ikonek a oranžových, tím méně se mi to přestává líbit. Ale co energie máme strašně šíleně moc. Tady jsme všichni spokojení. A ze spodu si tady dáme lever, kdybych náhodou to někdy potřeboval aktivovat i ze spodu. Tak pro jistotu je to tady máme. Tak jo, ode mě je to všechno pro tuhle epizodu a však to znáte. Hrajte Icecraft, mějte se fajn a prostě jednoduše čau. A opět nakonec hlasujte pro naše servery, odkaz máte v popisku videa. Hlasujte taky pro Icecraft. A jo, jinak hledáme pomocníky na servery, byste někdo měli zájem. A všechny podmínky pro to, co musíte splňovat, jsou na serveru v automatických zprávách, takže to máte jednoduchý. Nic vám nemusím říkat. Tak jo, ode mě to je všechno. Čau.